Miroslav Vanek je hostem dalšího On Air. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj. Co si cestou jsem poslouchal? Co jsem poslouchal? Nic. Vůbec nic? A naposled? Četl jsem si ve vlaku. Naposledy jsem poslouchal skupinu Secret Chiefs z Ameriky. To je taková kapela z několika, asi 17 členů má. My jsme s nima několikrát dělali takový turné po Francii a to, tak jsem dostal nějaký LPčka od nich, takže jsem poslouchal ty LPčka. No. Jinak já, co se týče poslouchání, tak já jsem opravdu špatný posluchač. Já musím se přiznat, že jsem asi do svých možná 40, nebo tak jsem vlastně neměl vůbec žádný ani přehrávač nebo fakt něco, na čem bych si to přehrával. Možná v těch, samozřejmě mezi těma 15, 16, 17, tak jsem měl ještě páskový magnetofon, kde jsem si nahrával to, co šlo tehdy si nahrávat. Úplně na tom počátku, tak to byla třeba i ABBA, nebo nevím, Deep Purple, Uriah Heep a tak, Led Zeppelin, co šlo nahrát z rádia Luxemburg. A no, ale potom už vlastně jsem to nějak nevlastnil a od té doby, co jsem začal dělat hudbu, tak jsem ji vlastně tak trochu přestal poslouchat, ale ne, že bych ji úplně přestal poslouchat, poslouchal jsem ji pokud možno živě na koncertech našich spoluhrajících kapel, jako, takže, a těch bylo strašná spousta, takže jsem toho slyšel poměrně hodně. Ale jakože bych byl nějaký soustavný posluchač a že bych sbíral třeba hudbu nebo tak, tak to vlastně jsem nikdy moc jako neměl. No. U tebe hudební stopa začíná v roce 1980 s kapelou Four Price Band. A bylo něco předtím, nebo to bylo úplně? Byly předtím takový zábavový kapely, jsem se jako, bych to nazval jako učební léta. Já jsem se jednak učil vůbec jako být na pódiu, hrát s kapelou jako takovou. A ten úplně první nápad jsem dostal, jako založit kapelu jsem dostal ve 14, vlastně už mě bylo 15, takže v 15. v létě v Jugoslávii, kdy jsem byl na takovém posledním táboře, vlastně jako dětským. A tam jsem viděl skupinu Bělodugme. To byl jako jugoslávský Kiss trochu. A viděl jsem je teda, ne, že bych byl na tom koncertě, ale nějaký jeden kamarád nás tam vyvedl na takový kopec a koukali jsme na to přes plot tak z dálky. A ještě s mým kamarádem tehdejším, tak jsme se rozhodli založit kapelu. Aniž bychom ani jeden z nás, nikdo by si neuměl hrát, ale už jsme si rozdali ty nástroje, rozdali jsme si dokonce přezdívky nějaký a tak a vzhlíželi jsme právě k těm nahrávkám, které jakž tak z toho Luxemburku šli poslouchat. To znamená například právě ty Deep Purple, ale ta kapela se jmenovala Hut, nebo Chata nebo Bouda. A pak jsem byl v dalších asi třech kapelách, takový trochu jepičí život. Taková nejvýznamnější z nich asi možná byla skupina Elektron, ale bezprostředně před FPB ještě. A ta hrála zábavovou muziku, ale toho rockovýho rázu. A tam například hrál Luděk Zedník ze skupiny Aku Aku později. Nebo třeba Zdenek Mazač, tehdy na bicí, posléze teda protagonista kapely No Guitars. Jo. Takže je to jenom zajímavé, že v téhletý zábavové kapele jsme byli čtyři a tři z toho jsme potom opravdu aktivně hráli a vlastně ty kapely se poměrně rozšířily i po celé republice. No. To FPB, to byla punková kapela. Jak vlastně si v tom roce 80 v Teplicích objevil punk? Co byla první deska, která tě tomu přitáhla? Já jsem poprvé se s tím seznámil, nevím, jak široka to mám popisovat, ale prostě v Teplicích byla dlouholetá tradice undergroundu, spojená především s jedním místem restaurace Vyšehrad, takzvaný Vyšák, kde se scházely máničky, to řeknu zrychleně a zjednodušeně. A jedna z těchto máníček, Teplická, který se jmenoval ten kluk, nebo měl přezdívku Ajála, tak u tohle toho Ajály jsem poprvé slyšel, nevím, odkud to sehnal nebo kde to přivez, ale musel to být nějaký rok 79, možná 78,
desku Damned, tak první, nebo nevím, jestli byla první, ale takový ty vlasy od Dortu tam měli na tom obale. A to mě teda okamžitě zasáhlo, jako při tom poslechu u něj doma to bylo. Jo. A shodou okolností v tom samém roce, takže muselo to být rok 79, v tom samém roce byly pražské jazzové dny, 8. a 9. na jaře a na podzim. A na těch pražských jazzových dnech jsem poprvé viděl skupinu Psí vojáci. Jasně. V jejich možná první veřejný koncert, když pominu ten hrádeček. A skupinu Zikurat a pak ještě skupinu Energie G. Takže a tyhle ty tři kapely, ačkoliv Psí vojáci asi nejsou tak jako všeobecně považovaný za punkovou kapelu, tak mě to trošku jako splývalo a nakonec jsme potom po mnoha letech, když jsme se s Filipem hodně jako zkamarádili, tak jsme si to vždycky říkali, že my dva jsme ty pankáči, vlastně největší. Ale takže tam jsem viděl prostě tyhle ty tři kapely, kromě jiných, a tam mě to znova učarovalo. A vlastně se poprvé stala jedna věc, kterou možná je dneska nepochopitelná, nebo tak, ale vlastně tam jsem si poprvé uvědomil, ačkoliv jsem už vlastně tři roky hrál jakoby v kapelách různých těch zábavových, tak mě nikdy nenapadlo dělat vlastní písničky, dělat prostě jako vlastní tvorbu. Jo. Takže to byly covery v těch zábavách? Všechno to byly, no, jako prostě zábavová kapela. Jasně. Vzala, já nevím, 40 věcí, které jsme považovali teda za, ne za komerci, ale prostě ty rockový hard rock, takový to bylo. A nicméně byly to prostě převzaté věci a vůbec mě nenapadlo vlastně, že může člověk tvořit vlastní věci nebo dokonce vlastní styl, jo, to už jako bylo někde úplně, mě to prostě nenapadlo vůbec v té době. A tady jsem najednou viděl svoje vrstevníky, jako Zikurat, Energie G byly vyloženě vrstevníci, Psí vojáci malilinko mladší. A oni dělali vlastní skladby v případě Psích vojáků, vlastně něco úplně novýho, co pro mě bylo jako nezařaditelný, no, vlastně. Jako satory, takový, jako, že jsem nevěděl, co, kam to vůbec mám dát, nebo co s tím mám, jak to mám zpracovat. No a taky jsem tam na těch jazzových dnech viděl třeba skupinu Art Bears v Lucerně a ta patřila do toho hnutí Rock in Opposition, to všechno jsem se dozvídal až postupně potom. A Tyhle ty vlivy plus ta deska a to všechno to přišlo jak v podstatě v jednom roce a to mě vedlo k zásadnímu rozhodnutí. Napřed jsem udělal jednu písničku sám, vyloženě pod vlivem teda Zikuratu, ta písnička se jmenovala Disco pro vexláky a už ten název to asi napovídá, jak byla orientovaná. A skupina Zikurat měla písničku Disco 2000, jo, takže určitě tam byl velice silný vliv, nevím, jestli hudební, ale prostě ten jako duchovní, bych řekl. A tu jsem přinesl tomu Elektronu, oni to se mnou nechtěli hrát, pak postupně ta písnička nabírala poměrně na popularitě na tom každotýdenním zábavovém večeru. A postupně se ke mně přidal ten Luděk Zedník, potom i ten Zdeněk Mazač a asi dva nebo tři měsíce jsme jí teda hráli, tuhle písničku. Nicméně já už jsem prostě v té době jednoznačně cítil, že tahle kapela už není to vlastně, co chci dělat a že chci právě být jako ty moji vrstevníci v té Praze a že chci dělat vlastní věci a právě v souvislosti ještě s poslechem té desky, těch Damned, že chci dělat vlastně tuhle hudbu, ten punk. Vy FPBčka vlastně hrajete dodnes, protože je koncertní program, který se jmenuje Už jsme doma, hraje FPB. Je to, to vzniklo tak, že my jsme, zase to má několik vrstev, ale jedna je, první byla ta, že v roce 90 hned ostravská firma NAR nás vybídla už zaniklou skupinu, nás vybídla, jestli bychom nechtěli udělat LPčko, jakoby posmrtný, a protože FPB ze známých důvodů do studia nikdy nemohli, v době, kdy existovali, tak jsme s tím souhlasili a aby jsme to podpořili, tak jsme řekli, že neuděláme žádný comeback, ale že prostě uděláme jeden koncert v Lucerně, ve velkém sále. To se udělalo sice, ale deska nebyla v té chvíli. Jo. Pak ta deska vyšla i za dva roky, fyzicky, že byla nějakých důvodů, prostě k tomu nedošlo hned, ale až za dva roky.
A když teda vyšla, tak jsem v velkým skřípáním zubů teda jsem souhlasil, že uděláme nikoliv už teda ten jeden takzvaně poslední koncert v Lucerně, ale že uděláme sérii asi 6 koncertů po republice, s tím, že budou opravdu taky prostě poslední, že já jsem prostě neměl zájem dělat comeback. Ani to nemám moc rád, jako ty comebacky, a tak celkově jsem se cítil dostatečně vytížený, už jsme doma a prostě už jsem to nechtěl, ale kvůli té desce, teda, že uděláme těch 6 koncertů společně tehdy ještě s Dibukem. A to se taky uskutečnilo, ta deska stále nebyla, ani za ty 2 roky, až úplně na konci toho turné nám přinesli aspoň kazetu, že teda vydají, jo, a tak. Takže a tím to de facto skončilo. Pak ještě byl jeden koncert, ale tam byl soukromý v 93 u Vystřelného voka. V hospodě, to byly 30. narozeniny toho bubeníka, takže čistě soukromá akce. A tím to úplně skončilo. Nicméně potom, já jsem už v té době, ale pak během těch několika let, v Americe, když jsme začali jezdit, tak měli zájem o vydání takového jako souboru všech dochovaných nahrávek FPB, což bylo asi 65 písniček. Jo. A já jsem to nechal tehdy přeložit, jednal jsem s tou firmou, prostě v tom Chicago, a asi 2 nebo 3 roky se to připravovalo a bylo to vlastně úplně kompletně připravený, takový trojcédéčko. Ale ta firma pak si to rozmyslela, jak prostě to skončilo a nebylo, takže to zůstalo v šuplíku. Pak se mi povedlo někdy až, já nevím teď přesně ten rok, ale nějakým, řekněme třeba 2007 nebo 10, se domluvit s Martinem Valáškem, ty nakonec souhlasili s tím, že ten projekt, který jsem plánoval původně v té Americe, že ho teda vydají. Což se i stalo. Vydali to, přesně v té formě, jak jsem si přál. To znamená jako reprint knihy přání a stížností a v tom jsou 3 CDčka, na kterých je teda veškerý dochovaný materiál z dobových nahrávek ve velmi různý kvalitě. Jako od téměř neposlouchatelná až teda po tu studiovou nahrávku jedinou. No a tohle, když se vydalo, tak jsem zase cítil jakoby určitý dluh, že to je samozřejmě velice nákladný vydání, úžasný teda, jo, ale já jsem cítil prostě dluh nebo takovou jako povinnost, že teda by se měli ten projekt nějakým způsobem podpořit, ale nechtěl jsem ten comeback. Takže jsme se domluvili v kapele, Už jsme doma, že uděláme projekt Už jsme doma hrají písně FPB. A protože v té době ještě žil teda náš bývalý spoluhráč a tehdejší manažer Romek Hanzlík, tak jsme se domluvili i s Romkem, že teda pro tenhle projekt bude s náma opět hrát, jako, čas od času, že těch koncertů nebylo, jsme se i domluvili, že jich nebude víc než 10 třeba za rok. Takže se to jmenovalo Už jsme doma a Romek Hanzlík hrají písně FPB, takový dlouhý název to mělo. Bohužel Romek před 3 rokama umřel a my jsme zase stáli před otázkou, jestli s tím teda pokračovat nebo ne. A nakonec jsme se dohodli, že proč ne, vlastně proč bychom nepokračovali, že ty písničky nějakým způsobem pořád rezonují mezi lidma. Teď zrovna shodou okolností velmi čerstvý vydání ve vydavatelství Papagaj. Records, Papagajů Hlasatel Records, který vydali živou nahrávku z 86. roku z Rockfestu. Takže i ve Francii teď je připravený vydání vinylový, taky vlastně jakoby reprint toho z té studiové nahrávky a tak dál. Prostě i po světě celkem cítíme o to zájem. I v té Americe se o to projevili zájem. Teď zrovna dneska mi přišel nějaký mail z Nového Zélandu, taky, že by třeba jako o to stáli. Jo. To jsou samozřejmě jako zatím hodně vzdušný zámky, ale jenom tím chci říct, že to rozhodnutí s tím pokračovat zatím bylo se takový jako celkem legitimní právě v tom, že ty písničky nikde jinde vlastně lidi nemají moc příležitost slyšet a tak si je poslechnou čas od času na tomhletom speciálním koncertě.
tomu světu to je samozřejmě nesmírně zajímavá story, k tomu se ještě dostaneme. Já bych se ještě vrátil trošku zpátky. V roce 85 vy jste vlastně s Romkem odešli z FPB do už existujících Už jsme doma. Ty jsi říkal, že do studia se FPB nedostali. V 80. Už jsme doma vlastně taky ne. Vy jste první desku vydali až v roce 90. A potom v roce 93 jste dokonce vydali desku Hollywood u major labelu, u BMG vlastně, což jako byl absolutní kontrast proti tomu, co bylo předtím. Jak jste to vlastně tehdy vnímali, že jste najednou z toho Androše se vyšvihli k jednomu z největších vydavatelství na světě? Vůbec jsme o tom takhle neuvažovali, protože jsme vůbec netušili, že BMG je jako netušili. No. Prostě dneska to má jiný zvuk, jakoby, než prostě v té době. My jsme prožívali euforii z té svobody, že, z toho, že se všechno může, a připadlo nám to úplně normální. A ono to svým způsobem i normální bylo v té době, protože to je trošku taky zase složitější otázka, dokonce kvůli tomu jednou byla taková jakoby polokonference v divadle Archa, ještě v 90. letech, za účasti i třeba Honzy Muchová, tak prostě lidi, kteří měli zkušenost právě tady s těma mezinárodníma společnostma. Prostě otevřely se hranice, jak pro nás ven, tak i pro západ sem. Jo. A přišly sem firmy jako BMG, Sony, možná další nějaký, a hledali tady nějaký svoje partnery, to se jim povedlo, že pak u toho Kočandrleho třeba, tak ty EMI. EMI. A kromě jiného, prostě v našem případě teda nebo BMG, ale i Sony a další prostě firmy, oni začali tak, jako to je moje dedukce teda, to samozřejmě nemusí být všechno pravda, ale oni prostě, jejich cílem bylo dostat sem tu jejich celosvětovou produkci. Prostě tak, jako to byli zvyklí distribuovat do všech možných zemí před naší revolucí, do ostatních zemí, ale ne do těch východních tolik, tak teď se otevřely ty hranice a jejich cílem, já to zjednodušeně tomu říkám, dostat sem prostě toho Michaela Jacksona, tu Madonu, v těch milionech kusů i těm našim posluchačům tady. Ale protože ta nálada v roce 90, 91 byla ještě velmi revoluční, nebo taková ta euforická a díky prezidentu Havlovi spojená hodně jako s undergroundem a prostě s tou kulturou, která za normálních okolností prostě by vůbec neměla šanci mít takovouhle publicitu a takovou, řekněme, aspoň dočasnou oblíbenost jakoby v masovějším měřítku, jako měla právě že koncerty naše i Přích vojáků lehce prostě vyprodávali Lucernu a tak. Jo. Tak to prostě byla nenormální doba, jo, jako v tomhle z tohohle hlediska. A do této nenormální doby ty BMG takhle tam přišli a teď se rozhlíželi a říkali, tak co uděláme? Nebudeme tady dělat Gota, Pilarovou a já nevím, Michala Davida, jo, prostě to je pase. Socialismus, prostě to je pase. Teď tady je trendy prostě underground, punk a já nevím, prostě tyhle ty věci, které ani na západě nebyly nějakou úplně masovou, jakoby nikdy jako kulturou. Jo. A začali podepisovat takzvaně tyhle ty kapely, které měly tu jakoby velikou, poměrně nezvykle, jakoby velikou oblibu prostě v těch revolučních časech. Jo. A tím jakoby si získali, myslím si, jako, že si tím prostě získali určitý kredit nebo určitý, jako, určitou tvář, jakoby takový jako prostě firmy, která jako ví, co je kvalita jako a že respektuje tu místní kulturu a tak, a že vybírá tyhle ty věci, které předtím nemohly, jako určitou satisfakci a tak, prostě jako všechno. To, ta tvář jejich jakoby se tímhletím jako velice jako čistili si karmu, přehlednila na základě tohodle, po několika letech, jo, to byla potom i naše zkušenost, tohle všechno potom přirozeně jakoby začalo opadávat jako taková sádrová maska a začaly se sem hrnout prostě ty statisíce až jako miliony kusů desek, které teda vydávali venku už potom teda těchto těch opravdu echt komerčních věcí a to byl potom ten hlavní biznis. Jo. A to, co se třeba stalo nám, na začátku to vypadalo skvěle. Jo. My jsme podepsali smlouvu že, na Hollywood jako u BMG.
poměrně dobře zaplacený. Tenkrát udělali jsme videoklip na tehdejší poměry jako strašně drahý, jo, ačkoliv není z dnešního pohledu asi trošku srandovně, jako by nevypadá nějak výpravně, ale prostě stál na tehdejší poměr 250 000, to jako je dneska možná jak milion třeba, nebo nevím, prostě ta cena tý koruny šla, jo, hodně to. Tak tohle všechno bylo. Byla tisková konference, bylo, já nevím, co všechno kolem propagace, jo, a to všechno bylo. Prodalo se, nevím přesně, ale třeba 7 000 kusů, vyrobilo se 20 000. To znamená, že nějakých 13, možná 14 000 kusů zůstávalo ve skladu. A po asi 3 letech se stalo, že BMG tady nemělo svoji vlastní distribuci, tak používali Bonton jako distribučního partnera. A s Bontonem měli dohodu, že vezme celý jejich katalog, asi 4 000 titulů, en bloc, a že z toho nesmí žádný titul vyndávat a prodávat ho jako někde extra. Jo? Prostě jenom přes ně všech 4 000. No a v Turánu, jak zase to zjednoduším, ta Madonna, Michael Jackson a tak dál, že to byly ty první místa v té prodejnosti, no a naše se ocitla někde třeba na místě 2675, má něco takového. A Bonton, protože byl zároveň taky vydavatelem, tak pro ně bylo výhodný vlastně jakoby si vzít ty desky všechny prostě do skladu, BMG jim platilo to skladovný, Bonton vehementně prodával ty nejprodejnější kusy a od určitý čáry dolů už bylo výhodnější to nechávat ve skladu, protože to skladovný jakoby přinášelo víc než ta prodejnost. Jo. A tím se stalo, že propagace veškerá úplně utichla. Když jsme říkali, hele, tak nám je dejte nebo prodejte za nějakou výrobní cenu a my si je budeme prodávat na koncertech nebo někde. Jo. To nešlo, jo, prostě Bonton to nevyřizoval, tuhle tu žádost, BMG na to nemělo páku, protože Bonton měl celý katalog, jo, a tak a dostalo se do úplně slepý uličky. Hlava 22 prostě. Až došlo k tomu, ale, a to já nevím, jestli to někdo ví dneska ještě vůbec, jo, ale to se netýkalo opravdu jenom nás, ale jako desítek dalších kapel, i třeba těch psí vojáků, že 14 000 kusů našich LPček a CDček šlo skutečně do stoupy. To znamená, šli do loděni, tam měl nějaký velký vrták a takhle prostě po 500 kusech to vždycky takhle provrtali a vyhodili. A 14 000 nebo 14 000 kusů našich se takhle zničilo. Pak já jsem viděl, jsem dostal tu listinu, jo, a tam bylo třeba 22 000, já nevím, nějaký až dělal, jo, 16 000 psích vojáků, prostě nevím, který kapely přesně to takhle měli, nebo tam byly podepsané, ale prostě to typově, jako to bylo takhle. A to nás vedlo vlastně k tomu, že od těch BMG to byl tak trošku na začátku jako takový met, aby si nalákali teda ten český národ jako na to, aby je cítil, jako, že to je skvělá firma a hodná a tak, jako, ale ve výsledku tohle všechno, jako ty nutné náklady takový, tak to šlo všechno pryč a soustředili se pak na to hlavní, o co jim od začátku šlo, a to je dostat sem tu jejich provenienci celou. Jako. Takže to je moje zkušenost jako s tím. Takže my jsme to tak až moc neprožívali, BMG. Abychom se dostali k té zahraniční vlastně slávě vaší, ačkoliv to vlastně spousta lidí v Česku si možná neuvědomuje, tak už jsme doma jsou jednou z nejúspěšnějších českých kapel v zahraničí dlouhodobě, možná o to vůbec nejúspěšnější. Vy jste hráli v 50 zemích, odehráli jste 3 000 koncertů, píše o vás CNN, Rolling Stone. Jak jste to vlastně dosáhli s češtinou navíc? No, je potřeba si uvědomit, ale že to slovo sláva je samozřejmě jako hodně zvláštní, jakože se dá různě ohýbat a chápat různě a v různých vrstvách, také v různých levelech, bych to použil český slovo. Možná je to trochu pravda, ale je to pravda samozřejmě v těch avantgardních, alternativních kruzích, když bych to také nazval. Jo. Není to něco, co by, že by tam, já nevím, někde v nějakých novinách nebo v nějakých velkých klubech pro 5 000 lidí nebo nějaký festival, že by jsme byli nějaký headliner. To tak není. Na druhou stranu, vy jste hráli v Americe, nebo hráváte pro americký publikum, ne? Jo, že hrajete prostě pro expats. To je samo sobě výjimka. Jasně, protože jsme od začátku
do toho šli jako, jako klubová kapela, která tam jede jako klubová kapela. Nikoliv primárně, že bychom chtěli oslovovat český krajany třeba tam, jo, nebo co, což udělalo mnoho, hodně kapel tady osud. A na druhou stranu jsme vůbec nechtěli zpívat anglicky. Ne ani z toho důvodu, že bychom to nemohli. Jo. My jsme dokonce jednu desku, ten Nemilovaný svět, byl natočený paralelně v angličtině a vyšel v Německu, prostě v angličtině, pak i v Americe. A jedno to turné jsme takhle se pokoušeli jakoby zpívat anglicky, jo. Ale nesetkalo se to vlastně s žádným zájmem. Jo. To je takový paradox, že si to možná myslí, anebo právě v té komerci to třeba možná platí. Ale prostě v té alternativní scéně, a někdo to i nazývá jako to world music, jo, nebo taky, jo, tak tam je to normální, prostě, že ty kapely zpívají arabsky, japonsky, čínsky a tak dále. V Africe nějakou svahilštinou. Jo. Prostě ten zvuk toho jazyka se stává jedním z dalších nástrojů, jakoby nějakých zajímavých vlastně. A Američani konkrétně, nebo to publikum, který nás chodilo, tak nám velmi často se stávalo, že přicházeli do té šatny, že po koncertech a tak, a říkali, to je tak skvělý, že zpíváte tím vlastním jazykem, protože to je pro nás vlastně zajímavý. Nám tady každý furt zpívá anglicky, většina z nich to ani moc neumí, že? Tak je tomu stejně není rozumět. Tak je to úplně jedno, jestli zpívám anglicky nesrozumitelně, anebo teda česky taky nesrozumitelně, ale jakoby aspoň s tím bonusem té zajímavosti, té barvy toho jazyka a tak. Jo. Takže po téhle stránce jsme to měli od začátku vyřešený a druhá věc je, že jsme se opravdu, prostě jsme tam přijeli, jako by jsme byli, nerozlišovali jsme, jestli jsme česká, evropská kapela, prostě jsme tam přijeli jako rocková, punk rocková, alternativní, to už je jedno, kapela, která hrála bok po boku těm americkým obdobným kapelám, jo? Jako například Idiot Flash nebo Sleepy Time, Gorilla Museum. Prostě kapely, které hrály v Americe na téhle úrovni, taky prostě po těch klubech, taky takovouhle avantgardní muziku a tak, tak my jsme se jakoby k ním připojili, jako do té rodiny jsme začali nějak patřit a vlastně jsme pak jezdili, myslím ze začátku samozřejmě to jako novináři zdůrazňovali, že jsme z Čech a že jsme hlavně z té republiky, teda kde je prezidentem ten Havel, to otevíralo určitě hodně dveří jako z toho počátku. A ten příběh jakoby tý kapely spoza železní opony. Ale to postupně utichalo a potom už na konci 90. let už to nehrálo vlastně vůbec žádnou roli a už se mluvilo skutečně jako jenom o té hudbě a o tom nějaký kvalitě nebo nekvalitě prostě toho, co tam předvádíme. Jo. A já to řeknu možná jenom ilustrativně jednu, že čeho jsem měl vlastně největší radost, nebo kde jsem cítil ten zlom. My jsme chodili třeba v New Yorku do takového jako obrovského, už nevzpomínám ten název, ale prostě obrovský krám s deskama. Jo. Fakt miliony, možná deseká, nevím, velikánský. Diskodáma on Union Square, jak zpívá. Něco takového, možná, že to bylo ono. A tam prostě mají tu hudbu, jednak tam mají ten hlavní blok jakoby kapel, který jsou seřazený podle abecedy. Jo. A pak jsou tam takové jakoby oddělení a tam je právě třeba world music, a nevím, reggae a tak dále, prostě už jako ty stylové věci až po nějaký úplně okrajový, anebo třeba i klasická hudba a tak. A my jsme určitý čas, třeba i Iva Bitová nebo prostě další kapely a muzikanti prostě odsud z toho prostoru, byli pořád v tom world music. Jo. A já jsem jako mě to nevadilo nějak zásadně, ale říkal jsem si, jako přeci není tak úplně pravda, jo. Prostě to, jako možná tam máme nějaký prvky, řekněme národní, jo, jako, ale ne, určitě ne primárně, určitě ne nějak masivně a signifikantně, ale prostě byli jsme v tom world music, protože jako, když je něco bulharského, tak to musí být prostě folklorní, jo? Když je něco ani maďarského, to musí být čardáš, jo? Když je něco, prostě takový trošku jako stereotypy jsem v tom cítil, který nebyly pravda, jo? V případě i vybitový taky ne, že jo? Prostě a v dalších. Jo? Blues je taky folklor konec konců, že jo? Jako když tam pojede Hradišťan, tak dejme tomu, tam by ta v uvozovkách nálepka, já to nemyslím, že by to byla negativní nálepka, ale jenom prostě jako přece jenom to zařazuje člověka do nějakého stylu, který nebyl tak úplně, nebo jsem se tam tak necítil. No. Ale
Pak se stalo to, asi třeba po 3-4 letech, když jsme tam pravidelně začali jezdit a vlastně objížděli opravdu ty kluby poctivě, tak se stalo to, že jsme tam přišli jednoho dne a už jsme se nenašli v té sekci World Music, ale našli jsme se pod písmenem U, hnedka vedle U2 a UFO, jo, a nevím, ještě Jury a Jíp, prostě najednou bylo jedno, jestli jsme Češi nebo Bulhaři, nebo já nevím, jo, prostě najednou jsme byli, už jsme doma, kapela, která patří mezi samozřejmě obrovskou sumu kapel, ale prostě patří pod písmeno U. A já jsem z tohohle měl vlastně největší radost, nebo jsem to cítil jako, že byl splněný ten náš hlavní cíl, být pod tím písmenem a nebejt v nějaký sekci někde bokem. Jo. A to se pak, vlastně tohle je jako takový příklad, jo, ale to se pak ukazovalo i pak na těch koncertech, že opravdu říkám, čím dál míň ty novináře zajímalo, nějaká naše historie, jako jak jsme tady trpěli za těch komunistů a tak prostě, ale začali se víc zajímat prostě o tu hudbu jako takovou, případně o ty spolupráce, které jsme postupně pak navázali třeba že, z Residence, nebo když jsme měli nabídku od Jelloby a Freda na vydání desky, tak prostě tyhle ty různé věci najednou se prostě dávaly dohromady. My jsme třeba hráli společně s tím Napoleonem, to je saxofonista od Franka Zappy. Velký náš potom jako přívrženec takového, ale prostě tohle si pak všímali, dejme tomu ty novináři a tyhle věci se pak jako tam různě, nebo s každou novou deskou, tak se probíralo to téma a tak dále. Prostě regulérně, tak jako to je i tady, tak vlastně jsme najednou se stali součástí té scény, prostě klubový tam. No. Ty jsi zmínil The Residence, taky Jello Biafru. Vy jste se s Residence seznámili tuším v roce 92. Mě na to vždycky fascinovalo, že Residence striktně hlídali vlastně to inkognito. Nikdo moc nevěděl, prej ani z nejbližšího okruhu lidí, nikdo přesně nevěděl, jakou, kdo tam má roli. Vy jste tohle věděli? To je právě to geniální, co oni udělali. Oni prostě jenom zpochybnili tu identitu. Jo. Můžeme se tady teď bavit. Jsi mě tady představil jako Miroslava Vaneka. Asi je to pravda, ale nemusí to být pravda, jo? Já to přeháním, ale jako prostě ta identita, jo, je jenom to, co řeknu, že jsem, jo, nebo to, co možná je v nějakých dokladech, ale i ty doklady se dají různě padělat a tak, se to už je dovedeno ad absurdum, ale prostě jenom tím chci říct, že i když jsme se setkali s lidma, o kterých si já myslím, že to byli Residence, tak to třeba nemuseli být Residence, jo, třeba i to byla ta kamufláž. Jo. Prostě to zpochybnění jenom jakoby té identity, to znejistění a tak to samo o sobě vyvolalo v podstatě nenásilný způsob, jak si tu identitu uchránit. Jo. Protože myslím si, že jednak tohle a jednak i to, že teda tu hru jakoby takzvanou s nima hrálo potom, což je taky úžasný, celý ty roky, letos mají 50 let výročí, celou tu dobu to s nima hráli všichni ty pořadatelé a ty jejich spolupracovníci a tak prostě tak každý vlastně mluvil tak jako teď já, že se to stejně nedovíte ode mě. Nicméně, když vlastně před 4 rokama zemřel Hardy Fox, tak tam vlastně jako vyšlo najevo, že on byl ten asi mastermind nebo jeden z těch jako mastermind z té kapely. Mm-hmm. A v podstatě to se o tom psalo. Ty jsi ale napsal spolu s Karlem Císařem i knihu Mezi 4 očima o Residence. Oni tehdy vás pustili i do nějakých vlastních archivů v San Francisco, dali vám fotky tyhle ty věci. Čím si myslíš, že jsi získal vlastně tu důvěru jejich takhle? Já nevím, úplně přesně, ale asi tomu napomohlo několik momentů. My jsme vlastně začali tu naší známost nebo přátelství tak, že když jsme vydali tu první desku Prostřed slov, tak já jsem někde, nevím už tady, jak se mi to povedlo, ale někde jsem sehnal adresu na Ricka Šupa, což byl jejich manažer v New Yorku. A tomu jsem to poslal, tu desku, a napsal jsem k tomu dopis, jestli to může teda předat Residence, že je máme rádi a tak. A rok se vůbec nic nedělo a asi po roce přišel dlouhatánský dopis, asi dvoustránkový, od někoho z Residence, kde psali, že děkujou, že se jim to hrozně líbí a napsali tam takovou, ještě navážu vlastně i na to, o čem jsem mluvil před chvilkou, jo, napsali tam takovou větu, která nás samozřejmě trošku jako rozesmála tehdy, anebo jsme jí moc nerozuměli a
že tak jak ta opona byla zavřená, tak byla zavřená samozřejmě z naší strany hodně jako vězení, takový, že jsme nemohli někam cestovat a že ty informace se k nám dostávaly poměrně složitou cestou. Ale zrovna tak to platilo i obráceně, co se týče těch informací, že informace o tom, co se dělo tady v kultuře, v hudbě konkrétně, oni vlastně neměli. Jo, nebo téměř vůbec, možná malý linku, jenom jsem tam někdo, ale nevycházely žádný desky odsud, jo, sem tam se objevila nějaká kompilace, na který jsme třeba taky byli jako FPV zastoupeni někdy v Itálii, jo, ale to bylo fakt sporadické, nebo maximálně někde v těch krajanských kruzích, jakoby, jo, nebo v těch emigrantských spíš bych řekl kruzích. Oni tam prostě psali, jako v tom dopise, že jak se to otevřelo, tak nejenom, že my teda můžeme výjíždět ven a tak prostě, anebo že dostáváme konečně ten velký tsunami vlastně těch informací a těch desek a různých nahrávek a já nevím čeho všeho, co jsme do té doby nemohli. Samozřejmě právě, jak jsem zmiňoval, ty BMG, hlavně teda tu komerční produkci, tak že vlastně by se vůbec, že tak zrovna tak oni, že dostanou informace od nás, taky jako takový malinký tsunamičko, jo, jako který tam prostě přiletí, a že vlastně tak jako my třeba jsme cítili určitý ovlivnění těma kapelama a muzikou, prostě, která přicházela ze západu, takže by se vůbec nedivil, kdyby ta východní produkce, ta kultura prostě a ta bohatost prostě tady té kultury a toho všeho, kdyby nějakým způsobem vlastně ovlivňovala i potom muzikanty zpětně, jo, jako tam vlastně. A že tehdy tam byla taková poklona jedna, že by se nedivili, kdyby jsme stáli v centru těchto vlivů. Jo. To samozřejmě bylo ohromné povzbuzení, takový jako hezký kompliment. A musím říct, že nám to opravdu jako dodalo určitý sebevědomí, možná i právě v tom, že jsme tam už nezačali primárně jezdit za těma krajanama a tak jako, ale že jsme vlastně opravdu jako jezdili jako do klubů amerických, pro americký posluchače, prostě jim ukázat, co my tady děláme, jo, a jako chovat se k ním jako rovnoprávně, jako k českému publiku, a zrovna tak jsme chtěli po nich, aby se k nám chovali rovnoprávně jako k nějaký americký kapele, jo. A to jednoznačně ten první impuls jakoby k takovému způsobu myšlení byl právě tady z toho dopisu. No a pak tam napsali, že pokud budeme v San Francisku, že nás zvou teda do toho svého studia. Čemuž jsme se chechtali, nicméně asi půl roku na to, shodou okolností úplně, Linhartova nadace pořádala takový výměnný pobyt, protože tady byla takový klub pod Stalinem, ještě tam bývalo rádio Stalin napřed, pak posléze rádio 1. A tam se uskutečnila taková akce, kde byli americký performeři a muzikanti a tak. A pak půl roku na to jela asi 20členná skupina umělců do San Francisca. No a organizátoru, ať se dostanu k tomu, jak jsme se dostali vlastně pak až tak blízko, organizátorkou tady těch, spoluorganizátorkou těch výměnných akcí za americkou stranu byla Lori Amat, což byla čerstvě v té době zpěvačka, která zpívala téměř hlavní hlas na desce Freak Show s Residence. Takže my jsme se hned vytasili, když jsme se s ní potkali, říkáme, hele, máme tady dopis od Residence, máme pozvání do toho studia, akorát nevíme, nemáme žádný telefon, nebo nevíme, jak se k ním dostat. A to zase měla ona, takže to domluvila, no a opravdu asi za 2-3 dny, když jsme byli v tom San Francisku, tak prostě šla s náma teda a prostě nás dovedla do toho studia a tam jsme se teda mohli, najednou jsme viděli všechny ty rekvizity, ty voka, ty prostě to všechno, co člověk znal jakože z některých těch desek a tak. A prostě jsme se setkali a tam jsme se víceméně jako zpřátelili, byli jsme pak někde na pivu a oni pak, kdykoliv jsme měli koncert v San Francisco, tak vždycky chodili na všechny ty koncerty a my samozřejmě, pokud hráli tady a nebo nějakým bližším okolí Berlín, Wroclaw, Linz třeba, tak já jsem tam pak jezdil jako i na tyhle ty koncerty, když hráli tady a vlastně jsme se nakonec zpřátelili natolik, že už se známe jako i jako rodiny a tak dále, a když si můžu jenom takovou úplně nejčerstvější vlastně věc, tak já teď v květnu letím právě do San Francisca na schůzku z Residence ohledně takového budoucího
projektu, který je ještě teda úplně totálně v plenkách, ale, nebo spíš jenom v hlavě ještě, ale jestli k tomu dojde, tak to bude další třeba fáze vlastně tohohle všeho, o čem mluvím. A už je to 30 let, vlastně už se známe. Tak ty jsi v roce 95 taky vlastně byl šéf dirigent představení Freak Show Live, že jo? Což vlastně si přepisoval. To z toho vyplývalo. Vlastně, ty partitury, no. Přece při nějakých 600 stran partitur se vlastně tehdy rozepisoval pro Už jsme doma, což mě vlastně dostává k tomu, že taky se vždycky Už jsme doma říkalo, že vy všechno hrajete vlastně z not, nebo všechno je zapsáno do not a vlastně de facto hrajete to tak, jak je to v notách. Jo. To znamená, žádná improvizace tam není, ani nota. Dal bych tomu tak třeba 0,5% možná. Vážně, tak mám. Něco tam je, ale malinko. Ale ono to vyplynulo, to už bylo i za dob FPB, jo, jako to vlastně o tom se asi málo jakoby mluví nebo to, ale tenhle systém jsem já přines už z FPB a vzniklo to naprosto spontánně. Já nejsem studovaný jako muzikant, jo, já ty noty znám jenom jako samouk a ani neznám nějak extra moc, jako možná dneska už trochu víc, protože přece jsem měl pracovat dlouhou dobu, ale rozhodně nejsem listař nečtu ty partitury takhle jako knížky, jo, a tak prostě to, takhle to není. Ale my jsme to prostě používali už za dob FFB jako pomůcku. Trošku srandovní moment takovej. Prostě jsme byli ve zkušebně, jako každá kapela v 17, 18 letech a prostě jsme do toho bušili tam, já nevím, 5 hodin a až z toho něco jakoby vylezlo, nějaký nápad. Jo. A ten nápad se nám strašně líbil, úplně jsme o tom mluvili s nadšením hrozným a tak, že jsme do hospody, tam popíjeli, že no a druhý den jsme se sešli v té zkušebně. Já jsem si to pamatoval, ale ten bubeník prostě tam začal hrát něco úplně jiného. I ten kytarista třeba, jo. A teď prostě, a mě to strašně frustrovalo. Já jsem si říkal, to bylo tak nádherný a my jsme to zapomněli. My jsme prostě, teď to hrajeme jinak, možná to není taky špatný, ale prostě je to jiný než tamto. Já jsem chtěl tamto a teď, a to už nemám, protože se to prostě vykouřilo z hlavy. Takže jsem si začal schánět prostě noty úplně absurdně prostě v těch 18 letý spratci, nebo spratci, fratci bych to nazval, pankáči, že jo, jako hrozně to, samý pivo a tak. A partitury. A najednou, já jsem, vlastně ta zkouška nezačínala tím, že bychom začali do toho bušit jako všichni, ale že jsem rozdal notový sečity, každý si je podepsal, je úplně jak ve škole. Udělal jsem takovou tabuli velikánskou, kde jsem rozepsal, jak se zapisují noty na bicí, jak se zapisuje na basu a tam. A teď jsme si prostě zapisali, jinak jsme se učili ty noty společně, jo. Jako ve škole, úplně opravdu třeba půl hodina hudební nauky. A potom teda jsme vymýšleli něco a jak jsme to vymysleli, tak jsme to hned velice pracně tehdy jako notičku po notičce zapisovali, aby to zůstalo uchováno do příště. A když potom bylo to příště, tak ten bubeník, to zase zapomněl, že jo, tak se podíval do těch not a podle toho to potom rekonstruoval a už se to jako víc a víc fixoval. Takže tímhle způsobem jsme začali vlastně to používat a už nám to vlastně zůstalo do dneška, že dneska teda samozřejmě jak je počítač a jak ty noty jsou vlastně už jakoby lehce poměrně jakoby vytisknutelný a tak, tak já vlastně to už teďka dneska to skládám jako do toho počítače v takzvaných MIDI verzích. Jasně. To jednak je slyšet, ty zvuky jsou sice trošku srandovní, ale nějakou představu člověku dají, jak to funguje. Tam jakoby vyzobu všechny ty problematické místa, jako kde jsou nějaké ty disonance nebo něco prostě, co tam nefunguje, nebo někde, že se tříští basa s bicíma a tak dále. Prostě to všechno vychytám v té MIDI verzi, až to vznikne úplně čistá verze, z toho vytisknu jednotlivý party a ty lidi se to naučí a ono to vlastně pak funguje všechno perfektně, protože už jsem to předtím, to, co se pracně dělalo měsíce v té zkušebně, že taky se to takhle jako čistilo postupně, že jo, ale prostě trvalo to třeba 5 měsíců, než se ta skladba nějak vykrystalizovala tím ohráváním a těma drobnýma změnama na těch zkouškách, které se taky často zapomínaly, nebo když se nezapsali hned a tak. Jo. Tak tohle všechno já dělám teď vlastně v počítači, v té MIDI verzi a ten výsledek potom už vlastně plus minus, jako něco tam je, ještě nějaký drobný opravy, ale víceméně to vlastně takhle pak funguje, že to pak hraje. No. Takže jsi vlastně punkový dirigent, dá se říct. Je to takový jako... Takhle se to používají v té vážné hudbě, nikdo se tomu nediví. U punkové kapely se tomu pořád ještě někdo diví, ale
prostě tak to je. Já jsem říkal, že jste vyhráli 3000 koncertů po celém světě. Hrali jste dokonce na Špicberkách, kde jste 2018 křtili desku Kry. Kdyby z těch 3000 koncertů měl vypíchnout jeden, který si budeš pamatovat po zbytek života, byl by to který? Bylo by to určitě Goražde. Je to, bylo v roce 96 v lednu, kdy v Bosně ještě pořád zuřila válka víceméně a bylo několik mírových pokusů jako udělat, jako dohodnout mír a v tom lednu 96 se něco dohodlo, udělala zase nějaká dohoda, jo. A v Americe. A nikdo nevěděl, jestli ta dohoda bude platit, nebude to příměří, prostě bylo takový hodně jako vachrlatý. A v této chvíli my jsme se rozhodli pomocí teda třeba Honzy Urbana nebo prostě Moniky Moravcový a dalších lidí, že uděláme koncert v takový jako obklíčený enklávě Goražde, která je asi 50 kilometrů východně od Sarajeva. A že uděláme koncert v Sarajevu teda, kam taky bylo poměrně těžký se dostat, ale že uděláme koncert i v tohletom Goražde, kam nás musel odvést takový konvoj vojenský IFOR, mezinárodní jednotek. A jeli tam s náma tanky a takové obrněné vozy, jo, a celá ta cesta, tam byli všude snajpři, a takže prostě ty vojáci byli furt ve střehu, jestli ten konvoj teda projede, neprojede. Takže poměrně nebezpečná věc, ale my jsme to nějak moc jako neřešili, jo, jako abych řekl pravdu. Prostě jsme cítili, že to je jako důležitý pro ty lidi tam. A skutečně se stalo, že nakonec se nám jako první kapela vlastně úplně se nám podařilo do toho Goražde se probojovat, že to tak nazvu. A přijeli jsme tam a byli jsme tam opravdu, jak kdyby jsme spadli z nebe, jakoby, jo. Protože najednou se ukázalo, poprvé jsem hmatatelně cítil, že kultura, jako zkráceně hudba, jakoby, nebo ten výseč hudební, jak může být opravdu tak nesmírně, že je vlastně nesmírně důležitá a potřebná prostě pro člověka, úplně stejně jako jídlo nebo nějaké zdravotní potřeby a tak. Ty lidi samozřejmě na ty konvoje čekali hlavně z těch dvou důvodů, jo. Ale když tam najednou přijela ta kapela, tak všichni byli úplně prostě jako nesmírně šťastní úplně, protože jsme pro ně byli symbol přicházející normality. Zase jakoby, nikoli normalizace, ale normality přicházející jako v podobě zmotnění teda tý nějaký rokový kapely, úplně absurdní obraz najednou prostě uprostřed toho ještě stále v té době obklíčeného města ze všech stran prostě Srbové a srbský vojáci a snajpři a tak dál. A tam prostě najednou člověk viděl ty vybombardované paneláky a skládku dříví v sedmém patře paneláku takhle před dveřma, jo, jak se tam topili někde, roury vystrčený z oken, jo, v paneláku někde nahoře, jo, a tak dále, a tak dále. Mlýnky na vodě, tak takový asi takhle velký, který vyráběli generátory, který vyráběli elektriku třeba pro jednu žárovku, jo, tam jako dlouhatánský dráty až někam k těm domkům, jako, co byly poblíž, jo, a tak dále, a tak dále, takový jako situace zvláštní. A my jsme tam, když jsme tam chtěli hrát, tak nám museli půjčit elektriku a elektriku měli jenom policajti anebo nemocnice a policajti nám ji nedali. Takže nám musela prostě na hodinu půjčit elektriku nemocnice. Chvilku to tam něco, co šlo, tak vypnuli a vlastně dali nám trochu elektriky. A takže jsme rychle, neměli jsme ani zvukovku, nic, vlastně jenom jsme to tam postavili v takovém sále, kam přišlo 500 lidí, mě dostali takový modrý lístečky. My jsme odehráli ten koncert během hodiny, pustili tu elektriku, že, tak jsme to rychle prostě odehráli. Nesmírný nadšení, byli tam starý, mladý, bylo úplně jedno, jako co hrajeme, jako ten styl se vůbec neřešil. Prostě rocková kapela, nebo kapela, byla tam hudba, jo, to prostě úplně něco nepředstavitelného. Tyhle ty lidi velmi spořádaně odešli. Za dalších 10 minut tam přišlo dalších 500 lidí, kteří měli červené lístečky. A my jsme odehráli, zase se zhaslo teda, že asi na půl hodiny, a pak zase hodinu jsme hráli ten druhý koncert. A oba dva ty koncerty a celý ten pobyt, asi třídenní v tom Goražde, to je pro mě něco, jako co,
co nemá, vlastně to asi nemá šanci žádný jiný koncert překonat tu smysluplnost jakoby toho koncertu. Jo. Prostě to bylo úplně hmatatelné, že to má, že vůbec jako kultura má smysl. Jo. To si můžeme tady říkat samozřejmě a cítit to a říkat si, že to je pravda, ale tam jsem to opravdu cítil jako úplně hmatatelně. Že to. Úplně na závěr, neúprostně se blíží 40. Už jsme doma vlastně, bude to jako za pár let. Už nad tím přemýšlíte? 35 se nám nepodařilo, bohužel to vyšlo zrovna ten rok 2020. Měli jsme to tak hezky připravený všechno. Chtěli jsme udělat koncert, který se měl jmenovat 3x5 je 35. A chtěl jsem tam vlastně mít každý post muzikantský natrojený. Nás je pět vlastně i s Velíškem, na čtyři muzikanti a malíř. Takže jsem měl čtyři, teda krát dvě, ještě dalších 8 muzikantů a další 2 výtvarníky a dohromady to mělo být 15 lidí vlastně na pódiu a tak. K tomu bohužel nedošlo, pak už to po 2 letech to nemělo cenu oslavovat 35. znova, ale tím spíš se teda budu soustředit prostě na ty 40. Snad to dopadne, jednak covid, že už bude pryč. Doufejme. A jedna kapela bude ještě existovat. To obě dvě ty domoklový meče oba dva prostě nad náma samozřejmě visí. Ale jako chtěl bych to nějak oslavit, jak to ještě opravdu nevím, protože teď řeším spíš jinou věc. Jednak mám několik projektů, který jsem teď dělal během těch 2 covidových let, jako který leží ještě pořád, už naštěstí teda ve fabrice, ale ještě pořád nejsou venku a to je vydání, my jsme dělali, nebo děláme ještě představení Pětran do Čepice společně s divadlem Buchty a Loutky, kde hrajeme písničky ze seriálu Krysáci, nebo jako odvozený z toho seriálu. A to se natočilo na CDčko, teď by právě mělo být LPčko. A to LPčko bude mít v sobě zpěvník, kde ty písničky budou jako zpěvníkový, ale budou takovým jako opravdu, řekl bych, až opulentním vydání, kde jsou různý koláže a tam prostě spousta věcí. A je to přeloženo i společně s češtinou prostě do 5 jazyků. A bude to vycházet, LPčko bude v sobě mít 5 těch zpěvníků vlastně v češtině, angličtině, francouzštině, polštině a norštině. A to ještě pozůstatek právě z těch Špicberků. Takže to je jeden projekt, který by snad měl během pár měsíců vyjít. A pak je druhý, který se týká těch Residents. My jsme hráli koncert společně s tím zpěvákem z Residents, který vyšel taky na CDčku a jmenuje se Moravian Meeting, moravský setkání. A to by teď mělo být taky na LPčku a na takovým hodně dvoj LPčku a na takovým speciálním vydání, kdy ty desky nebudou teda kulatý a černý, ale budou potištěný barevně a budou vyseknutý do tvaru domečku a oka s kloboukem. Byl vlastně takový jako hodně speciální rarita, tak na tom se taky pracuje, taky už je to ve fabrice, tak snad taky doufám během několika měsíců by to mohlo být. Takže to je jedna věc, na kterou se soustředím a pak ta druhá je tenhle ten rok, co mám nějaký plány, už jsem tady naznačoval, že teda jedu do toho San Francisca na to jednání. To je takový můj dlouholetý už nápad, který snad se podaří nějak dát dohromady, to je, že bychom udělali společný projekt s Residents, novej projekt, na bázi Komenského labirintu, labirint světa a rajsrdce. A potom ještě v březnu jedu na Island, kde by v září měl proběhnout artický festival, už vlastně 4. ročník, který začal právě na těch Špicberkách a do dneška se jako to propojení severu a České republiky, ať už přes kulturu nebo vědu, nějakým způsobem vždycky sumarizuje právě v tomto festivalu. Takže to tam jdu připravovat teď v březnu. A chtěl bych udělat novou desku letos. Takže to jenom tyhle ty 3 věci zaberou skutečně jako celý rok a možná i ten další. Takže a pak hned přijde právě to 40. výročí. Takže myslím, že mám zatím docela dobře nalajnováno. Jenom doufejme, že teda se bude dařit jednak to uskutečnit, tam ty finance vždycky hrajou roli, že a tak, ale samozřejmě v souvislosti s tím covidem, aby prostě jsme hráli, aby byly koncerty, aby to bylo pak kde vlastně předvádět a ten takový ten
styk s tím publikem je samozřejmě nesmírně důležitý pro nás a je to ten hnací motor a ten, když takhle chybí, tak jako je to někdy hezký dělat doma, jako ty projekty různý a tak, ale tohle to nenahradí. Tak doufám, že brzo dojde k tomu, aby jsme mohli normálně už jako jezdit, a jak teda u nás, tak i v zahraničí. To je spousta plánů, já držím palce, díky za rozhovor. Já taky děkuju za pozvání. Měj se hezky, ahoj. Ahoj. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.